pokud si chcete vydat třeba jenom 5 nebo 10 kusů knížky, tak se vám určitě nechce platit 20 000 za profesionální grafiku. V tomhle tutoriálu se naučíme, jak si knížku vysázet v programu, který je běžně dostupný. Je to součást balíku MS Office a jmenuje se Microsoft Publisher. Upozorňuji, že to není vhodné, pokud vydáváte 100 a více kusů. Určitě byste nechtěli nějakou hloupou chybou znehodnotit všechny peníze, které budete muset investovat do fyzické výroby knih. V takovém případě přijďte za námi do nakladatelství Klika a my vám knížku vydáme. Takže jdeme na to. Microsoft Publisher. Takže otevřeme si Publisher a zvolíme si nový soubor. Teď máme velikost stránky nastavenou na A4, takže nejdřív si potřebujeme změnit velikost stránky na A5. Když klikneme jenom vložit, tak se nám vloží jenom jedna stránka. To nám nestačí, my těch stránek chceme několik, takže zvolíme vlastní počet. Zatím my zvolíme 6, protože jsou tam nějaké úvodní strany a potřebujeme pevní strany, na které dáme text. Chceme si zvolit stránky, které leží proti sobě, aby jsme viděli, která je levá a která pravá. Zvolíme si taky okraje. Uvnitř se knížka otevírá, takže tam by měl být okraj větší a větší musí být taky dole, protože tam bude číslo stránky v zápatí a v něm číslo stránky. V tomto případě volím uvnitř 1,8, dole 2,6 a nahoře a vně 1,1 cm. A chceme si vložit číslo stránky, takže si dáme zobrazit zápatí, vložíme číslo stránky, to samé na protilehlé stránce a tam ho ještě zarovnáme vně. A aplikujeme na stránky, ale náhled masterpage. To je taková matka stránek, když se něco na masterpage změní, tak se to změní na všech stránkách, které jsou na které je masterpage aplikovaná. Uděláme si titulní stránku, tam přijde název knihy, jméno autora. A v mém případě bych vložil ještě název nakladatelství Klika a logo edice otevřeno, kdybych knížku vydával někomu jinému. Podíváme se na další stránku, tam patří dolů copyright a pokud nevíte, jak se dělá symbol copyright, tak si otevřete mapu znaků, tu má každý počítač s Windows a v ní si najdete příslušný znak. A na posledním řádku zhrubu titulu, to je jedno ze dvou míst, kde může být umístěné i sebene. Já nemám připravený žádný text a proto si nechám text vyblábolit. To je české lorem ipsum, čili výplňový text. Je složen z českých slov, ale samozřejmě to nedává žádný smysl, jsou to jenom náhodně spojená slova. Skopíruju si text a vložím ho do textového rámce. Teď chci, aby mi text tekl z jedné stránky na druhou. Takže kliknu na tři tečky po straně rámce na další stránku a vytvořím rámec, ve kterým už text bude. Je to pokračování textu z minulé stránky. Trochu pracné, že pokaždé musím vytvořit a umístit na správné místo a zvětšit ten správný rámec. Takže škrtnu, že na každé stránce už rámec bude. Takže mně bude stačit jenom propojovat text, kliknout do toho místa,
dovnitř rámce. Nemám dost textu, takže si ho celý skopíruji a vložím, takže ho mám dvakrát tak delší. A můžu pokračovat. No a tímto způsobem si vložím i další stránky. Protože tahle konkrétní knížka bude mít, dejme tomu, 80 stránek, tak vám ukážu, že jsem si to uřeholí prošel, taky akorát to zrychlím. Pořád postupuji stejným způsobem. Vždycky kliknu na tři tečky a do místa, kde je další rámeček. Tímhle způsobem si propojím celou knížku. Jsem úplně na konci a na předposlední stránky přijde obsah. A jdeme na tiráž. Tiráž se zarovnává na stránce dolů a zase tam má být název knihy, autor, kdo dělal sazbu, tiskárna a její sídlo, kolikáté vydání to je, datum, počet strán a poslední řádek je druhé z míst, na kterých smí být ISBN. Úvodní a poslední strany knihy a stránky, na kterých není vůbec žádný text, zakáty a na ně se nedává pagina, takže číslo stránky. Vždycky si označím stránku a kliknu na vzor žádný. Tím zbavím stránku formátování, které je dané tou vzorovou stránkou. A to samé udělám u těch na začátku knihy. Na straně 1, 2, 3 to bude snadno a na straně 4 a 5, tam kdybychom klikli na vzor žádný, tak nám zmizí obě čísla, my potřebujeme zakrýt jenom jedno. Takže si uděláme grafický rámeček v bílé barvě a tím tu paginu překryjeme. Ještě si přiděláme patitul. Ten je v knize z historických důvodů, ale sázíte si ji sami a bude to jen pár kousků, sami se rozhodněte, jestli to tam chcete nebo ne. Naposled si celý dokument prohlédnu, abych si zkontroloval, že mám třeba aktuální obsah, že mám všechny údaje v tiráži, které tam mají být. Přece jenom chci mít tu knížku co nejhezčí. A jdeme na export. Chceme vytisknout PDF a i podrobné možnosti a chceme tu nejvyšší kvalitu jako pro komerční tiskárnu. Ještě si zkontrolujeme, že nám vychází jedna stránka na jeden list, že to nejsou dvou strany při tisku do PDF. OK. Vybereme místo, kam se to má uložit. Vyskočila mi tady chybová hláška, pro tentokrát ji odškrtnu a protože generování trvá dlouho, tak ho zrychlím. Stejně tak si zkontroluju PDF-ko, jestli má správný počet stránek, jestli se vygenerovalo správně opticky stránko po stránce. Až bude v tiskárně, už s tím nic neuděláte. Tentokrát jsme si vysázeli knižní blok a v dalším tutoriálu se podíváme na obálku. Pokud vydání své knihy nechcete podcenit a chcete být dobře připraveni, přečtěte si moji knižku, která se jmenuje Vydej si vlastní knihu a je to takový průvodce vydáním od A až do Z, který vás naučí i jak svoji knižku potom dostat k těm správným čtenářům. Pokud znáte třeba nějakou facebookovou skupinu, která by se tenhle návod hodil, tak se podělte a nasdílejte tohle video.
Takže díky za pozornost a mějte se krásně.